Tak nacházíme se na portáži, závod na pekáči nám skončil, jak vidíte, sami těžké sněhové podmínky, přesto se nám podařilo Jiřího Zajíce dostat k nám na toto stanoviště. Jiří, co byste nám k tomuto závodu řekl? Jak vidíte, jsou to strašné sněhové podmínky, tady povrají 5 cm kroupy sněhové, je to tu, a je to úžasné, je to úplně skvělé. Já nevím, co by vám k tomu řekl. Vidíte, opravdu počasí nám vůbec nepřeje. Opravdu.